tomu, že co je na jejich jako obrazovce, takže jako pravda. Jo. Zvlášť, což jako v singleplayerových hrách jako není problém, že? Ale třeba v té střílečce jako ten cíl taky už není přesně na té pozici, jo? Protože on běží někde u sebe, sotva zmáčne tlačítko, rozbíhá se, než se to dopraví na server, je tam nějaká latence, než to server dopraví jako na obrazovku dalšího klienta, on je zase někde jinde. A teď prostě jako zaručí tu interakci s tou kulkou, jo? Prostě jak ho trefit, jo? Když budu trefovat to, co vlastně vidím na své obrazovce, tak rozhodně jako ty kulky jdou všechny jako za cíl. Především teda u toho hráče, který sám mi utíká, jo? A hráči běžně jako věří tomu, že prostě jako to, co vidí, jako to je pravda. A hry na to využívají různé jako takzvané lag compensation techniky, který má se snaží dělat cokoliv. Třeba dobře, bylo by lepší jako střílet na to, co vidím, ale je potřeba to ověřit, jo? Protože zase jako nemůžu nechat rozhodnout klienta, aby řekl, jako já jsem trefil. Jo? To by taky mě mohl posílat samý zprávy, já jsem trefil, jo? A když by trefil cokoliv a v té chvíli by jako vyhrával turnaje. Že? Takže třeba se dělá taková jako technika, že potom toho hráče vlastně na serveru posunu někde zpátky v čase, kde byl, když na něj střílel ten klient, jo, tam se to vyhodnotí zpětně, pak se to douzná vlastně jako, nebo ne. Stejně tak třeba u těch sportovních her, když by se jako uvažovalo o tom, jakým způsobem vlastně udělat jako nějakou interakci s míčem, je to strašný problém, jo? Že je tam nějaká latence a tím pádem vlastně jako nemůžu na jednom počítači vidět ten míč jinde, než je na jiným. To je třeba zajímavé, jak to říkáš, jak to popisuješ, tak to zní jako nějaký strašně dlouhý proces a přitom se musí vlastně stát ve zlomku vteřiny, ne? Jakože tady to vypočítání, že z někoho trefil a takové. No, není to tak jako nutný, jo? Třeba to trefení hráče, dobře, tak ta kulka jednak v některých hrách letí nekonečnou rychlostí, v některých je balistika, takže ještě jako nějakou dobu jako letí. A pokud je tam balistika, letí někam dopředu, tak ona už je vystřelená, jo? Všechno už je daný vlastně a teď se dá využít ten čas, než ona tam doletí k tomu, aby jsme někde předběhli realitu. Jo? Je to opravdu, jsou to paralelní vesmíry, které tak jako driftují kolem sebe, kolem nějaké pravdy. A tu pravdu je potřeba vyladit z pohledu útočícího hráče, z pohledu bránícího se hráče, z pohledu třetího, kdo to sleduje, jo? Z pohledu nějakých pravidel jako udržitelných jako té hry samotné a z pohledu čítování. Jo? A tohle všechno je potřeba nějak vybalancovat a není to úplně jednoduchý. U některých her už jsou ty cestičky jako vyšlapaný a u některých her se jako pořád jako hledají nový a nový. A každá metoda prostě má nějaký pro a nějaký proti, ale celý je to vlastně o tom, že my opravdu v té síťové hře nejsme všichni v jeden čas v jednom světě. Jo? My jsme buď v tom jednom světě v různý čas, anebo naopak, jako jsme jako v takových spíš paralelních vesmírech, které jsou si jenom podobné. A teď je to potřeba nějak jako vyladit. Je to těžké někdy vykomunikovat s hráčima, který říká, hele, tady u mě vidíš, ta kulka, ona šla za mě těsně. No, ano, jako u tebe šla, že? Než ty jsi udělal ten pohyb, než ono se to vrátilo k tobě, prostě než k tobě přišla ta kulka, někdo jiný to viděl úplně jinak, server to viděl úplně jinak, jo, prostě. Proto jsou třeba, to si asi málo lidí uvědomuje, je zásadní rozdíl v tomhle mezi first person a third person, že u first person já vidím jenom svoje ruce, třeba zbraň a tak dál, tak vlastně ta kulka, jo, a někde utíkám třeba, já nejstráfuju do boku, jo, a teď vidím, jak ta kulka jako letí takhle, že, a přehraje se mi hit, jako ubíde mi healthy, nebo já nevím, jo, prostě zdraví, a já tomu věřím, že mě trefil, protože já nedokážu poznat, že tak, jak moc ta kulka šla kolem mě, já vidím tu trasírku, že letěla tady, jo, a asi mě to trefilo do ramene, jako, dobrý, jo. Ale když je to 3PVčko, tak já jednoznačně vidím tu svoji postavu a jednoznačně vidím tu kulku, kud mašla. A teď jako není vůbec jako jednoduchý to nějak jako namontovat, aby opravdu, když ta postava běží do boku a ta kulka prostě vyletěla někdy s nějakým časem a někde na nějakým stroji ho trefila, tak aby trefila i tady. Musel bych buď začít ohýbat tu kulku, jo?
nebo jí začít někde na server přestřelovat někam jinam, ale pak to zase jiní uvidějí špatně. To prostě nemá dobré řešení. Jo? Nedá se to v podstatě, některé situace se téměř nedají vyřešit a vždycky tam nějaký jako takový discontinuity a nekorektní situace, jako kdyby budou vznikat. Jenom důležitý je gameplay, zábava a jestli to všechno funguje dohromady, ale přesně prostě ta fyzika mezi sebou, prostě mezi těma jednotlivýma počítačema nemůže úplně zafungovat. Ta latence se skládá, že nějaká myš, prostě než se pohne, proto taky profi hráči vlastně používají v dnešní době drátový myši, jo. Proč, jo, je to vlastně nepohodlný. Kvůli jedné milisekundě, dvou, co získají oproti Bluetoothu nebo nějaké jiné jako wireless technologii, jo. Monitory s co nejkratším jako dobou vystavení obrazu, že samozřejmě mají co nejvýkonnější počítače, co nejlepší připojení jako a všude. Ta latence se sbírá prostě všude. Jo? Když můj stroj jede na 30 fps, mám 33 milisekund snímek. Když jede na 60, mám 16. Když pojedu na 120, mám 8. Zas dobrých 8 milisekund. Jo? Jestli mám dostatečně silný stroj, stáhnu detaily, nezajímá mě grafika, chci prostě mít jako co nejvyšší frame rate a jedu na 120. To je jedno, že jsem přišel o spoustu jako krásných, jako načančaných věciček, jako chci hrát, jako na krásnou grafiku koukám jako první dny, ale pak chci hrát. No a to samý ten server, ten taky jako u serveru se dělá to, že on nerendruje obraz, jo, nepočítá spoustu věcí, jako zjednodušuje si některé věci a může běžet třeba na 200 jako framech za vteřinu, jako když to někdo zaplatí, tak má 5 milisekund jako latenci, ale pořád se tam ta latence skládá a pořád tam nějaká je, nikdy to nebude bez latence. Další zajímavá věc je, že třeba lidi si myslí, že latence na internetu se jako vyřeší, že jednoho dne budeme mít jako internet bez latence, že to pořád bude jako rychlejš, až tady jako žádná jako nebude. Taky jsou tady ty streamovací služby, že už si je nepamatuju všechny, ale prostě, že si v podstatě pustíš hru někde a posíláš jenom tlačítka a přichází ti obraz se zvukem. Ono to bude fungovat, dokud ten server bude jako někde tady jako v regionu jako 10, 20, 30 milisekund a třeba na závodní hry ani to nestačí, jo, je to málo, já než zmáčknu jako brzdu, tak ta Formule 1 ujede za 30 milisekund, já nevím, dá se to spočítat, desítky metrů, jo, a ten brzdnej bude někde úplně jinde najednou. A vlastně, co je teda ještě jako zajímavý, že ten internet vlastně v dnešní době běhá optickýma vláknama. Tam ta rychlost světla není taková jako ve vaku, ona je asi třetinová. Takže vlastně třeba mezi Evropou a Amerikou, jako když si to člověk spočítá, tak tam vždycky bude nějakých třeba 20-40 jako milisekund jako ten ping. A pod to už se nedá jít. Ne optickým vláknem. Ale možná tady pan Musk, který nám tady vsází na oblohu, jak oni se jmenují, Sky satelity. SpaceX. No to jednak, to má vesmírný program, ale on vlastně staví celou svoji síť satelitu. Mini satelitky, co vypouští. No, a ty mají za úkol přenášet internet. Tak on vlastně má šanci udělat rychlejší internet než optikou. Tím, že to pustí vlastně vzduchem, nebo řídkým vzduchem až vákuem, tak vlastně on dostane ten paket jako z té Evropy do Ameriky rychlejš, než jako tím podmorským kabelem. Takže ten jediný má šanci ještě jako zrychlit internet a pak už nikdo. Jo, pořád tady nějaká latence bude, prostě nikdy to nebude úplně nula, prostě ta planeta je velká a ta rychlost světla je pomalá.